Bude v Evropě zakázán Twitter? Evropská unie vzkázala Muskovi, že pokud nebudou názory na síti regulovány tak, jak stojí v pravidlech EU, tak hrozí blokace Twitteru. Musk chce přitom na síti zachovat svobodu slova a nechce blokovat žádné názory, které nejsou nelegální. A tak se ptám, kdo určí, který názor je vhodný a který už není?